Do lázní Darkov v Karviné dorazili první 2 zranění ukrajinští vojáci. Mají se tam léčit a podstoupit rehabilitaci. Následovat budou další příslušníci ukrajinské armády, kteří utrpěli zranění v bojích s Ruskem. Více už kolegyně Helena Dohnalová. Heleno, jak probíhala cesta vojáků do České republiky? Oba zranění vojáci se spolu poprvé setkali na ukrajinsko-polské hranici. Jeden, ten mladší, přicestoval z města Dnipro, ten druhý, starší, přicestoval z Ivano-Frankovské oblasti. Potom nasedli společně do sanitky a o 4:30 přijeli sem do budovy B rehabilitačního centra v Karviné. Co je zarazilo, tak byly velmi důkladné kontroly na polských hranicích. Tady odpoledne absolvovali příjem, prohlédli je lékaři, kteří už ale dopředu měli nastudované jejich chorobopisy. Ten mladší z obou vojáků, to je 20letý Oleg, profesionální voják, který má amputovanou levou ruku, má také zraněnou patu. Ten starší 51letý Dmytro, ten má amputované prsty na noze, má zraněné koleno a má také na těle popáleniny. Tady v rehabilitačním centru v Karviné by oba dva měli strávit zhruba 1 měsíc. Скажу вам, що я йшов воювати, в мене син 26 рік синові. Сина забрали скорше. І це, я на це не міг подивитися просто, щоб син пішов, а я лишився. Ukrajinské vojáky se bude starat tým našich lékařů. Během jejich léčebného pobytu zde v Lázních se budeme snažit o zajištění protézy jak rukou, tak vlastně prstů na noze. A budeme se snažit o maximální komfort, aby se tady cítili dobře a jsme připraveni na přijetí dalších ukrajinských vojáků. Podrobnosti připojí Hynek Čech, zakladatel nadačního fondu Regibase, který pomoc vojákům koordinuje. Přeju dobrý večer, vítejte v Událostech v regionech a řekněte prosím, jak pomoc a právě její koordinace probíhá, jak se vybírají ukrajinští vojáci, kterým pomoc nabízíte. Dobrý večer všem divákům. Ta pomoc a ten výběr je docela komplikovaná záležitost, protože díky našim 5letým zkušenostem s Ukrajinou máme několik partnerů, kteří velice pečlivě vybírají vhodné kandidáty, kteří by mohli do České republiky přicestovat a byli by vhodní na rehabilitaci. Takže podařilo se nám z celka desítky vybrat první 2. A dnes byla velice úspěšná cesta a věříme tomu, že budeme pokračovat v dalších týdnech a přivezeme další 2 nebo 3 zraněné ukrajinské vojáky. Kdyby měli přijet do Darkova a proč zrovna do Darkova? Darkov ze 2 důvodů. První, máme tady už spolupráci v roce 2018, jsme přivezli první 2 zraněné vojáky z Donbasu, to bylo tenkrát vojenským speciálem. Loni jsme přivezli 2 zraněné vojáky z Gruzie a ten hlavní podstatný důvod je, že Darkov je velmi dobře vybavené rehabilitační centrum, které investovalo velké prostředky nejen do kompenzačních pomůcek, rehabilitačních, robotických pomůcek, ale je tady výborný personál, který spolupracuje i s místní nemocnicí, to znamená, že klienti nebo zraní vojáci dostanou všestrannou péči tak, aby za ten měsíc, 2, když budou opouštět Českou republiku, aby se ten zdravotní stav opravdu zlepšil. Děkuji za rozhovor a za vaši pomoc, pane Čechu. Hezký večer přeju. Děkuji, hezký večer.